Dcera dosťového spolku byla odstartována, Doldeton, dále Sixtus na druhé pozici, Hades v tuto chvíli se posouvá na druhé místo, Changing Guard třetí, následuje Santo Cero, pole uzavírá Fantasy, krátce po startu, nám koně poprvé točí do prostoru cílové roviny, mají za sebou přibližně 400 metrů z dostihu, čele dostihu je Doldeton ze STD plus P Kopálek s žokem Jiřím Kouskem, takže poprvé se nám koně představují před tribunami. Doldeton, Hades, Sixtus Changing Guard, ale Norman, Santo Cero a Fantasy pole uzavírá. Doldeton zavádí koně na další proutěnou překážku, Hades na druhé pozici, Changing Guard, Sixtus, Santo Cero, Norman a Fantasy. Takové pořadí v době, kdy koním zbývá necelý jeden okruh do cíle. Stále žádná zásadní změna. Dojde to na vedoucí pozici, na úroveň druhého koně, kterým je Hades, se posouvá Santo Cero. Dále potom na čtvrté pozici Changing Guard, následuje dvojice zástupců, dostihuje stáje Pegas, Sixtus a Norman, pole uzavírá Fantasy, v době, kdy koně jsou za lesíkem. Za lesíkem zatím neměné pořadí, to znamená Doldeton, dále Hades a Santo Cero, respektive Santo Cero se Srtašem Ferhanovem v tuto chvíli na druhém místě, zhruba 2 až 3 délky za vedoucím koněm, o další 2 délky zpět, potom Hades, následuje Changing Guard na čtvrtém místě, který vnitřní stopou v tuto chvíli jde na úroveň druhého a třetího koně. Ve vedení stále Doldeton, Santo Cero na druhém místě, Changing Guard z venčku Hades a tempo se nám začíná zrychlovat, do cíle zbývá zhruba 800 metrů. Dále potom Fantasy, Sixtus, respektive Fantasy na poslední pozici, Norman se posouvá přes Sixtuse a Fantasy se ztrátou zhruba 3-4 délek na poslední pozici, možná v tuto chvíli už je to těch délek 6. Na vedoucího Doldetona se dotahuje trojice Hades, Changing Guard a Santo Cero. Vedoucí čtveřice se nám vyrovnává, dále potom Norman a Sixtus se ztrátou potom Fantasy. Blíží se nám cílová rovinka, koně za minulý okamžik zatočí do cílové rovinky, ve vedení je Doldeton. Poslední proutěná překážka, zhruba 400 metrů před cílem. Doldeton, Changing Guard blíže k bariéře, z vnějšku potom Santo Cero a Hades, dále Norman, Sixtus a Fantasy. Tato dvojice pravděpodobně do bojů o vítězství nezasáhne, ale Santo Cero a Hades v to chvíli jdou před posud vedoucího Doldetona, při bariéře ještě Changing Guard. Santo Cero pravděpodobně v tomto dostu vyhraje, jestli ještě Hades teda nepřijde konečným speedem. Santo Cero si běží pro vítězství. Santo Cero v cíli, na druhém místě Hades, třetí Doldeton, na čtvrté pozici Changing Guard a pátý Norman. Dostih ještě dokončují Fantasy a Sixtus. Já jenom doplním, že v podstatě pan inženýr Michal Skalický i paní inženýrka Jana Letáčková se tímto dostihem loučí z dostihy tady v Pardubicích. Možná někteří se si přečetli rozloučení pana inženýra Skalického v dostihovém programu. Ke konci června tedy opouští pozici místopředsedy představenstva dostihového spolku akciové společnosti. Takže samozřejmě gratulujeme vítězovi, no a přejeme jak panu inženýru Skalickému, tak paní inženýrce Letáčkové hodně úspěchů v budoucích profesi, na budoucích pozicích.